Se mnou ve studiu je bloger, spisovatel, moderátor, performant a stand-up komik Jiří Charvat. Tak vás tady vítám, a, dobrý den. Já taky se tady vítám, hezké ráno. <laughs> Ráda bych ještě řekla pro ty, co vás neznají, že jste napsal poměrně zajímavé knihy, že máte blog iWrite, že jste byl dvakrát mistrem České republiky ve Slam Poetry. Doufám, že se k tomu dostaneme. iWrite už se teď jmenuje Jiří .cz, tak jenom aby my lidi nechodili na starý web. Na starý web, tak mm -hmm. tam jsem brousila. Tak se <laughs> Příprava byla nedůkladná. Humor je pravda a bolest. Poukazují na to, co je v lidském životě těžké, divné, strašidelné, anebo hloupé. A že toho je. Například. Ano. Co například? No, no spousta věcí, že Ty věci, které byste chtěli, aby byly jinak. Takže třeba nikdo by třeba nechtěl umírat, nikdo by nechtěl, aby lidská bytost byla taková hodně, takový hodně citlivý pytel, který toho strašně moc cítí, ať už fyzicky nebo mentálně. Někdo by třeba chtěl, aby vášeň ve vztahu nevyprchávala po roce a půl a spousta takových jako, jako, lidských neštěstí. Neštěstí, říkáme tomu neštěstí. Proč se tomu smějeme, když vy vlastně jako stand říkáte většinou věci, které my vůbec slyšet nechceme? Právě proto, že já tam přicházím a zpřítomňuji tam tuhletu nějakou lidskou bolest, která v tu chvíli není akutním ohrožením pro to publikum, a proto se ta bolest v podstatě ven v podobě toho výdechu, té úlevy. A ještě navíc je to znásobeno tím, že vidím kolem sebe ostatní lidi. Tady dědeček přede mnou se směje taky, tady dívčina s piercingem se směje taky, takže vidím, že je to společná lidská kondice a není to něco, nějaké moje osobní prokletí. Co když se dívčina s piercingem nesmí? <laughs> jo, to se taky stává. Uh, tak to potom uh, mám problém, a, a snažím se uh, fixovat pohled na ty lidi, kteří se smějou, abych měl uh, od nich energii. Ale bohužel, my jsme evolučně nastavení tak, že... že se díváme na tu špatnou stranu. Přesně, přesně tak, přesně tak. <laughs> tak to já mám vyzkoušeno, já teda ne. Já si najdu to jo? místo těch pozitivistů a tam to tam... nedívám <coughs> ale, se na ale tě to. Ale to už chce disciplínu, <laughs> to už je trénink. <laughs> Dělám to tu 30 let. Uh -huh. Váš příběh, Jiří, se podobá vlastně svým způsobem spoustě jiných příběhů. Mladý <laughs> muž... Ne, promiňte, to není jako urážka, jenom já jsem to tak přečetla. Mladý muž či mladá žena, sedící Aha. v úřadu, korporaci, reklamní agentuře, najednou zjistí, že... Pár teček doplňte. No, že to, že to je taková divná hra, kterou uh, už jsem ochutnal a můžu zkusit zase hrát nějakou jinou. Uh -huh. A to bylo prostě prozření z ničeho nic. Ze dne na den jste seděl v reklamní agentuře a říkal jste, je to úplně zbytečný všechno nebylo, ale nevím, jestli tady o tom můžu mluvit, aby to nebylo vlastně šíření toxikomanie, tím tím spouštěcím, pan tam sedí na červeném tlačítku, tak možná zmáčkne, spouštěcím Všichy momentem. Sedíme na červeném tlačítku, neznepokojujte se. Spouštěcím momentem byl, byla vlastně bylo setkání s halucinogenní žábou, nejsilnějším přírodním psychedelikem které změní vědomí a to, co jsem tam vlastně jako prožil, mi pak nedalo spát a musel jsem teda zkoumat, jestli to, co jsem tam zřel, byl nějaký blud intoxikovaného mozku. Ano, je... mozková chemie. Ano, což samozřejmě byla, ale jestli to není něco, co tady jde pozorovat i v tuhle chvíli. Zvláštní je, já jsem o vaší zkušenosti četla, já jsem myslela, že ta ropucha se olizuje. Ne, že se kouří, protože ne, si neumím představit, jak, jak je se možné vykouřit žábu. Dělá se to tak, že se ropucha chytí, sekret z kůže té žáby, což je jed, který používá proti predátorům, se seškrábe a pak se ropucha pustí na žvu zase od hobka. Ekologicky. Ano a ten jed je potom v nějaký taky práškový podobě ve skleněný dýmce a ta se ohřeje a pak se to inhaluje. Co jste kouřil naposledy? Uh, já vůbec nekouřím, takže v podstatě <laughs> tu žábu. A jak je to dlouho? Uh, je to podzim 2017. Takže čili... to mi vydrží takhle dlouho, pět let? Uh, asi každému ne, ale mě to téma úplně posedlo. Mm -hmm. A jestli do toho můžu zabrousit? Já to nebagatelizuju, já to beru <laughs> jako otevření tohoto rozhovoru ano, ano. a za chvíli do toho zabrousíme. Dobře. Končili jsme u té zkušenosti s tou halucinogenní žábou, ale mě by zajímalo, ta cesta byla reklamní úřad, žába, slam poetry, stand-up, osvícení, a, nebo to, bylo, a nebo, to bylo, ne, nebo to bylo reklamní úřad, slam poetry, stand-up, a potom žába a potom ten zbytek. Jak to fungovalo? Jenom dejte mi posloupnost, časovou osu. Uh, začalo to jakoby plachým chlapcem, který... Tady teď sedí. Uh, ano, který byl prostě, nedokázal se zeptat na ulici, na cestu a tak. A uh, tohle pro mě byl tak velký deficit, že jsem chtěl uh, tu plachost překonat, tak jsem se přihlásil do školy improvizace. Uh, tam jsem uh, ne, splet jsem toho. Ještě předtím jsem, uh, jsem koketoval s tou slampoetry, protože jsem... Tak jste dvakrát mistr republiky, tak jste asi nekoketoval <laughs> jenom tak. Ano, ano. Uh, pak jsem si řekl, že mi opravdu vadí ta plachost, uh, že je to můj největší deficit a že chci teda jít proti tomu. Uh, šel jsem do školy improvizace, kde vás učej, uh, být spontánní, kreativní, prostě nebát se začít větu, když nevíte, jak skončí. A potom právě po vítězství v těch dvou republikových kolech za mnou přišel Daniel Čech z Nastojáka, že to, co jsem tam udělal, byl v podstatě stand-up a dal mi vizitku, jestli nechci zkusit stand-up jako takový, což byla ještě větší výzva, protože ve stand-upu, na rozdíl od Slam Poetry, okamžitě na té zpětné vazbě vidíte, jestli se vám daří nebo nedaří. Takže pak přišel stand-up, pak asi teda žába, um... A, no, takhle nějak. A teďka osvícení asi ještě nepřišlo, ale nějak to klepe na dveře. Dobře, dobře. K tomu určitě se ještě dostaneme. Mě zajímá ten stand-up. Aby si naši posluchači udělali um, vlastně obrázek, o čem mluvíme, Aha. tak jsem vybrala malinký úryvek ze stand o smrti. Dokud jste dítě, dokud chodíte do školky, tak před váma všichni smrt úzkostlivě tutlaj. Mami, mami, kde je babička? Už je jí dobře. Tak super, super, ale na to jsem se neptala. Tam se, kde je? Na lepším místě. U táty? Ale když jdete do první třídy, tak najednou mají vaši rodiče pocit, že vás musí smrti vystavit co nejvíc a co nejdřív a kupují vám za tím účelem domácí zvířata, aby vám někdo stihnul umřít dřív než oni. A čím starší rodiče máte, tak tím víc plánování to vyžaduje. Hele, jako by mě už je přes 60, takže border collie mu koupit nemůžeme. Jo, jo, to je pravda. Tak co tady vlkodava? Vlkodav, ten se dožívá tak poloviny. Hele, já už jsem fakt unavenej. Ehh... Co rybičky? No a mě teď on tady píchlo, takže já bych to možná nepokoušela a koupila bych mu od milku tak Takhle můžete potkat Jiřího Charváta, když vyrazíte na jeho stand-up vystoupení. Zase se vracím zpátky k těm tématům, ty, kterých se bojíme, ty, co bolí a tak dále. Ale jak se to staví? Vy si to celé napíšete? Uh, ano, <laughs> to je taková je, je krátká odpověď. Um, skutečně stand-up je hodně řemeslně vypiplaný. Uh, sice jeho, jedno z těch jeho hlavních kouzel vypadá právě v té spontanejitě, že hej, on tam přišel, teď, teď jako přišel na pódium. A... Je to strašně vtipný pán. Ano, přesně. Jen tak přijde do společnosti a tady ho napadají takovýhle věci. Ale kdybyste ho sledovala na tom turné, tak byste viděla, že ho napadají každou, každý večer ty stejné věci. Je tam samozřejmě prostor pro improvizaci nějak s tím publikem, ale m, pokud někdo na světě stand-up improvizuje, tak to jsou fakt nějaký harcovníci, kteří to dělají 30 let a i, ty, i ti si nabíhají do rutin, který už znají protože to je opravdu řemeslo, vy nemůžete propálit slovo dřív v té větě, než až na konci tu pojentu, jinak byste měla smích uprostřed a to by vás vlastně, pak by nebyl, nebyl slyšet ten zbytek. Jinými Takže... slovy, vy to umíte z paměti. Uh, ano, ano, ale <laughs> uh, vždycky si to musím osvěžit. Hmm. To je neuvěřitelné, protože stand-up o smyslu života má 24 minut. – Ano, ten zrovna. – To znamená, celkem. kdybych vás teďka požádala, abyste přednesl stand-up o smyslu života, tak mohu v klidu na půl hodiny odejít. Uh, – Ano, můžete. Ale nebylo by to moc vtipným, že to není publikum, takže... <laughs> – Dobře, není tady publikum. Mě zajímá, vy jste řekl, kdybyste sledovala stand-up komika každý večer, tak zjistíte, že to není ten vtipný pán, kterého tam padlo <laughs> ano, rovnou na jevišti. Rozhodně ne. Uh, – Jak se po podesáte smát tomu nebo bavit se tím, Aha. co jste napsal před pěti, sedmi lety? To je skvělá otázka. Skutečně musíte, nesmíte najet do režimu autopilota. Musíte tak samo vypadat pořád překvapeně tou větou, co říkáte, postý, protože jinak to začne působit jako recitace. Vy od toho textu budete odpojená, ten divák to ucítí a odpojí se taky. – Já budu citovat z nějakého rozhovoru s vámi. Mám s psaním dlouhodobé potíže, se úzkosti, když k tomu sedám. Myslím, že je to proto, že hledím do tváře tomu prázdnu. Sedím před prázdným monitorem a vím, že já jsem prázdný. Jen potenciál. A když už civím několik desítek minut, přispěchá hlas. Co to tady zkoušíš? Si říkáš spisovatel? <laughs> Jak s tímhle dokážete něco vytvořit? Do mě kdyby v mé hlavě neustále někdo vandroval, Aha. tak ze mě nic nevypadne. Mě, a vám tam nevandruje? Vandruje? Jak <laughs> si tam chodí? No, mě, mě, mě v tomhle pomáhá právě to, co jako to, to jste nazvala tím osvícením, že vlastně to zjištění, že vy vlastně v žádné situaci nemáte jinou možnost, než uh, počkat, čeho si všimnete jako dalšího, vlastně i v, i v tuhle chvíli, že vy nevíte, co budou moje další slova a nevíte ani, co budou vaše další slova a úplně stejně je to, když píšete. Prostě píšete, tak si sednete a musíte počkat, tak si všimnete. Jaká věta se objeví? Mm -hmm. A jak toho, co vám tam mandruje a říká tu větu, s kterou jste vlastně v tom rozhovoru řekl, co to tady zkoušíš, to si říkáš, spisovatel, jak ho zahlušit, abyste neprošli ho to, co vám přichází samo od sebe? Ano. Uh, tohle píšou v knihách, že musíte dát pozor, aby když tam máte tvůrce, tak aby tam v tu stejnou chvíli nebyl kritik. Abyste vlastně toho tvůrce nebo ústen komika komika, aby se mu dalo říkat i klaun, aby se vlastně nebál se tam rozšoupnout s každým nápadem, každý je dobrý a kritik, aby tam přišel až v následující fázi, aby se tam spolu netřeli. Ale stejně i, i vlastně tahle poučka, když ji tam v tu chvíli máte, tak pak tam nemáte tu samotnou tvorbu. Vy vlastně fakt musíte vyprázdnit hlavu a dávat prostě pozor, co se objeví. Úplně nejlepší je úplně zmizet z té situace, přestat si stát v cestě, aby takový jenom jako cancůrek pozornosti, který ví, že za to není zodpovědný. A fakt jenom úplně co nej, nej nejzvědavější, tak co se teda objeví. Takže když já se jdu podívat na stand-up komika Jiřího Charváta, tak tam Charvát v podstatě nestojí. Ne. Stojí tam nějaká bytost a cancůrek pozornosti se na ní ze zhora dívá a říká si, to je zajímavé, co z něj dneska vypadne? Uh, tohle se děje, když píšu, ale když už na mě jdete, tak už tam je v podstatě <laughs> záznamník, který vám říká to, co rozsvěcí si ty neuronové dráhy, který si pomasíroval den předtím, tím, aby, aby si je vybavil. A o čem teď píšete stand-upy? Um, teď teďkon... pocit, že jste se zasekl v tom existenciálním um, tématu. Já teď píšu knihu um, místo stand a píšu knihu o tomhle tom, v čem jsem se zasekl. Jmenuje se to Jak se stát nikým a neb úvod do probuzení. A chci vlastně to, to téma, o kterém, okolem kterého tady chodíme, mm -hmm. předat zábavnou formou, hodně čtivou a hlavně skeptikům. To znamená, aby tam nebylo žádný ezo, ale jedu přes neurovědu. – Nebudou tam čakry? – Ne, přesně tak. tak Slovo dále. čakra, já vůbec nemám žádnou čakru. – Aha. A poslyšte a četl jste knihy Alana Vodce, Samuela se znáte ano. vyprávění Jada McKenny a tak dále? – Ano. jsem Harris -e, úplně můj guru, bych tak řekl, protože… – A proč budete psát další knihy, když tihle chlapi o tom už psali? – Protože oni to… Um... Mně připadá, že oni nešli úplně na komoru. Mám pocit, že mě jde, mě jde vlastně v tohle knihu o to, abych rozpustil iluzi já a tím přinesl nějakou úlevu. A vím, že oba o tom mluví, mluvili a, pí, mluví a píšou, ale Připadá mi, že to dokážu <laughs> hutnějc a zábavnějc. Mm -hmm. Takže když se budeme věnovat já, tak tady teď nesedí stand-up <laughs> komik a moderátorka, mm -mm. ale sedí tady kdo? Sedí tady vlastně jakási energie, ale i to slovo je takový divný, protože... – To už jste v EZO, a Jo, právě, právě, už to, má na sebe, už to má na sebe ty nánosy. Prostě já tomu, já tomu rád říkám tohle, mm -hmm. protože já nevím, co to je. – Sedí tady tohle a tohle. – Přesně. No... – A poslouchá nás několik set tisíc tamhle těch. <laughs> – Nesedí tady tohle a tohle, ale sedí tady jenom tohle. Mm -hmm. a, a, a uplácalo se to do tohohle toho, mm -hmm. uh, vás to z vás si to prostě uhňá celou moderátorku uh, skrz nějakou zkušenost, kterou vám to dopřálo a děje se to nějak dál. A z vás? Ano. A z nás. A ze mě. Uh, no to kdybych věděl. Uh, hraju si na spoustu věcí, že? Uh, takže to, co jste jmenovala, ale potom, když ležím ve vaně a koukám na svoji nohu, tak vím, že... Nebo já jsem došel k tomu, že jsem vlastně tady ten stav, ve kterém se sami objevují věci. A jak vám v tom je? Různě. Právě, protože já si umím představit, že stav nejá může někoho znejistit, když se opíráme mm -hmm. o nějakou personu, ano. které věříme, že jsme a najednou nám někdo sebere a řekne Tohle, tohle byla největší krize, asi potom, když jsem na základě té žáby dal vlastně výpověď z práce. Tak najednou vám vezmou notebook, vezmou vám vizitku a vy sedíte doma, koukáte do zdi a zjistíte, no ale já nejsem copywriter, já nejsem prostě reklamní textář, co já vlastně jsem, a jste v té panice, co já teda vlastně jsem. Ale nějak jsem se na to zvyknul. Hm. Připadá mi, že ten život uh, plyne tak nějak líp, když uh, necháte to, co se chce objevit, aby se to objevilo. A když má někdo paniku z toho, že se to neobjeví, tak by se neměl do nějakých experimentů, jako je meditace nebo halucinogeny vůbec pouštět? Ano, se vždycky něco objeví. Po každý. Zatím se nestalo, že by se nic neobjevilo. <laughs> mě zajímalo, když třeba teďka budeme chvíli mlčet, co se objeví. Ticho asi. A na, a no, no, ale stejně to ne... No, ticho asi. A, pak, a možná ten týpek se chodí v té hlavě aby si říkat, Neměli bychom radši mluvit? No, <laughs> mé hlavě už tam běhá ta postava, která říká dvě vteřiny ticha v rozhlasu. Je naprostý tluž, dvě vteřiny ticha a tak dále. Je malé. Ne? Přitom, jak by to bylo hezký, že? Bylo, no. Ale nevím, co by dělali naši posluchači, které zajímá, co bude dál. Mm -hmm. To nevadí. Dostali jsme se k tomu, jak se dá zahodit ego. Vy jste zahodil ego, ne? Pod vlivem té zkušenosti, kterou jste učinil. Ono se samozřejmě pořád sápe zpátky kdyby asi ne, tak možná tady nejsem ani. <laughs> um, učím se ho svlíkat. Učím se, učím se, aby dál fungovalo, aby dál dělalo to, co má, to znamená, aby se o mě staralo, abych chtěl přežít a rozmnožit se, ale už se snažím s ním neidentifikovat. Vidím, že to je jenom funkce organismu. Jinými slovy, vy jste vystoupil z Luna Parku, Došel jste na nějakou plochu, kde není nic. Jo, jo, jo. A teď jste zpátky v Luna Parku, akorát s tím vědomím, že tohle není skutečné. Oh, jo, jo. Vyšel jsem na štěrkový parkoviště a zjistil jsem, že tam nic není, ale že lidi v Luna Parku se smějou a brečejí a tak tam půjdu zpátky. A proč vlastně máte pocit, že tohle... Protože jsem se dívala, že teď máte několik seminářů, píšete knihu, hmm. tak proč to potřebujete lidem předat, tuhle zkušenost? Um... Asi protože že mě to živí. <laughs> je to drahé, když uh, si vás objednám? Uh, myslím si, že poměrně ano. <laughs> A zároveň mě opravdu přijde, že, že to přináší úlevu tomu nikomu, uh, komu to řeknu. Mm -hmm. Takže teď, když vlastně posluchačům sdělíme, že prožíváme nějaké své osobní iluze o nás samých, mm -hmm. tak by se jim mělo ulevit. Ano. Protože... Že to je jenom hra vlastně. Ano, mám pocit, že skutečně e, většina toho klasického psychického utrpení plyne z toho, že jsme zakletí ve snu o já. To stále v podstatě hinduista. Atma versus Brahma, individuální bytí versus vesmírné bytí to není nic nového, že jo jako můžete to o mě říct. <laughs> jako nic nového to určitě není. Jsme tady už celkem dlouho neříkám nic nového. No. No a vy to chcete vlastně v té knížce dát těm lidem tak polopaticky, aby Přesně. to jako pochopili. Přesně, protože um, už když řeknete hinduismus, tak spousta lidí obrátí oči v sloup, jako co, ale já, já opravdu mířím na. na ty exaktnější lidi, který věří nějakým neurovědeckým výzkumům a Dobře, tak. Dobře, ale vy nejste neurovědec, tak jak ne. se chcete o ty neurovědy opírat? Uh, no jenom protože nemám tady nějakou kredibilitu, tak takhle, to, kdo mi věnuje tu důvěru nebo tu autoritu, tak to už je věc každýho. Takže já, to, ne, to, to není na mě, já nepotřebuju svoji kredibilitu dokazovat. Kdo mi chce věřit, ať mi věří. Kdo mi nevěří, tak ať mi nevěří. To, to říkají kauči životního stylu a spousta jiných lidí, to, to říkají všichni zborově. Jo. No jasně. <laughs> Já jenom si říkám, jak těžké je se přetahovat v tomhle z tom poli o pozornost, Protože existují psychologové, psychiatři, Aha. faráři, existují kaučové životního stylu, Aha. existují lidé, kteří dělají přednášky, třeba jako Aha. vy samozřejmě v nejlepší víře. Stejně jako existuje spousta obsahu, můžete poslouchat buď výbornou, anebo 300 jiných podcastů. Ano, ne, já se nepřetahuju vůbec, protože to přetáhnout nepozoruju. Že, že prostě máte pocit, že to nedokážete přetáhnout? Ne, že já ne, nevím o tom, že by se se mnou někdo přetahoval a tím pádem to nezažívám. No, ale zažíváte to, že ten mediální prostor je přehlcen informacemi, výstupy, podcasty, slovy, přednáškami a tak dále? Ano, <laughs> ale, ale uh, já v podstatě, když, když do něj vpluju a vidím to, jak je to obří. Tak mám takový pocit, že jsem taková kapička v moři, že nemá cenu nic dělat. No, tak tam radši nechodím a hledím si svýho. No ale tady jste. <laughs> no, ale hledím si svýho. <laughs> Při, uh, uh, no, mám pocit, že mám asi šanci oslovit víc lidí, když sem přijdu. Rozumím. než když zůstanu doma v posteli. Proč máme takový pocit, že většina z nás potřebujeme tady něco na tom světě po sobě za <laughs> Já si myslím, že to je proto, že někde v hloubi tušíme, že vlastně neexistujeme a když tady něco zanecháváme, tak je to jakýsi důkaz, že, že, že asi existujeme <laughs> a proto chceme se vidět v médiích a celkově nechat tady dítě, vlastně nějakou práci vykonat, hej já jsem tady byl, no ale bohužel nebyl jsem. <laughs> to tady také zanechat dítě? Jo, dítě? Ano. No stále se ostýchám, ale je to doma čím dál tím větší téma, takže asi… Asi se to tak stane. Já si, jako já se do toho nehrnu, protože se obávám spousty věcí, ale myslím si, že bych to měl překonat, protože vím, že nejsem to ego, ale že jsem ten živý organismus respektive ten život sám, takže pravděpodobně, když to neudělám, tak asi bude potom v druhý půlce života tenhle ten, věc, ten uh, fenomén cítit nějakou prázdnotu, asi, že tady neudělal to, co měl. Mm -hmm. Váš stand-up, který je k vidění i na YouTube, já jsem si ho dala na, na svoje, svoje Facebookové stránky, o smyslu života, má 24 minut a je to neuvěřitelně vtipná záležitost. Díky Dokázal vás. byste mi odpovědět na otázku smyslu života v pár větách tady? Dokonce myslím, že v jedné. <laughs> Uh, jste tenhle stav, ve kterém se všechno samo objevuje. A to je podle mě smysl života. Nic víc kůl cool, um, asi nejde vymyslet, nic víc kůl cool už nebudete, než to, že teď se to ve vás teď úplně... tady jsem. Ano, ano. Takže v podstatě smysl života není, jsme nějaké bytosti, které sem přišly a nějaký biologický druh, který zase odejde v podstatě. Hmm, je, já si myslím, že vy jste tohle celý. Že nemůžete přijít a odejít. Že teď jste sice asi teda člověk, ale až se tohle rozpustí, tahle postavička, tak si budete zase hrát na něco jiného. Mm -hmm, jasně. Ne, ab, míříme k reinkarnaci, anebo prostě po smrti není nic? Um, míříme k reinkarnaci v podstatě, jo, ale asi v tom jiném smyslu, než je běžně chápaná. Um, není to tak, že by. Nejsem si jistý tím, jestli zkušenost pokračuje. Když toho... jsem byla ošklivá, nenarodím se jako morská okurka, nebo, nebo jako víte kdo. Jo, uh, myslím, že ne, myslím, že ne. Uh, myslím si, že budete zase prožívat tuhle divnou věc z nějaký jiný perspektivy, ale bez paměti toho předtím a m, m, na tomhle vlastně nemám odpověď. Jestli, hmm. ta, jestli ta, jako ta individuální zkušenost zachovaná podle mě není. Takže. Já jsem četla knihy jsem Jula -e, takže dá se říct, že částečně rozumím tomu, co říkáte. Ale říkám si na druhou stranu, kdyby víc lidí poslouchalo to, co teď říkáte, jestli se nám to tady nerozpadne. Tuhle otázku si kladu, jestli co by se stalo. Hm. A myslím, si to jen tak nezjistíme. A třeba by to bylo lepší. <laughs> Tomáš píše: Chtěl bych se zeptat hosta, proč přes Dívka Rimer? Má to něco společného se seriálem Červený trpaslík? Ano, naprosto všechno. Miluju seriál Červený trpaslík a když jsem byl mladší, tak jsem byl nějaký neurotický a uh, tak jsem se v Rimrově spatřil. Takže byla vlastně vaše altar ego? A, mám, ano, a máme obří nozdry, oba dva. Není <laughs> to zase tak zle. Martina se ptá, jak se zbaví trémy při veřejném vystupování. Tady a... popisuje ještě ty stavy, které asi lidé, kteří jsou trémisti, znají. Ano, ano. Um, ne, nezbavíte se jí nikdy? Um, to, že... Když jste měl trému, než jste sem šel? Mm, jako mm, záleží, co to slovo obnáší, ale má to v sobě nějakou energii, prostě nějaký motýlky v břiše, což je v pořádku, protože jde to nějaký nestandardní situace a vaším úkolem není se jich zbavit, ale naučit je letět ve formaci. A mm, čili Nezbavíte se toho, jenom, jenom to používejte. Je to, to znamená, je... trénujte, po jinými slovy. Jo, v podstatě uh, ono to začne být uh, použitelný pro vás tím, že se budete opakovaně vystavovat ty situaci, až zjistíte, že jste v ní 20x nezemřeli a nezemřete ani po 21. Mm -hmm. já, já jsem se dívala na YouTube na některé vaše přednášky. Moc jsem se smála, když jsem zjistila, že chodíte do takových těch korporátních velkých podniků, <laughs> říkat těm lidem pravdu, zejména těm lidem, co mají na starosti human resources, tedy lidské zdroje HR. Museli být nadšení, když jste jim řekl, že jejich povolání je úplně vymyšlené. Um, ano, a pak za mnou dokonce i jednotlivci chodili. A Oni se tomu smáli. Ano, protože to je to, co tuší a ta úzkost se dere ven. A pak za mnou na cateringu přišel chlapík a říkal, že to, co jsem říkal, nebylo vůbec vtipný, že to tak je a že neví, co má dělat, že teď je v pasti, že má rodinu, že dělá tuhle zbytečnou práci, ale už není z toho kam couvnout, protože manželka samozřejmě potřebuje peníze a že neví, co, že uvíznul prostě v životě na mělčině. Co jste mu řekl? <laughs> Nic. <laughs> Nic. jsem mu na to neřekl. Jsem ho objel. Ani jste <laughs> A on se rozplakal a pak šel skočit pod dva. <laughs> Nevím, co s nimi teď, ale pozdravuju ho. No, ne, že když někomu vyjevíte takovou pravdu, tak byste mu taky mohl něco říct. Že? <laughs> je, že? Pravda, je pravda, že někteří právě ty koučové mi říkají, že bych měl být nějakou jako after péči, že, že ty lidi tím výstupem jako rozstřelím, ale že už tam není nikdo, kdo se o ně postará nadále. Což. Je pravda. To znamená, ale vy, vy se asi o to pokoušíte, ne? Že jako stand-up komik stand který lidi rozstřelíte a potom budete mít nějaké přednášky, kde těm lidem řeknete, je to v pořádku, všichni máme občas problémy, všichni se zasekneme na mrtvém bodě, všichni hledáme. <laughs> Chtěl bych to tak vnímat, Děkuji, že to říkáte. A děláte to. <laughs> Um, záleží, co myslíte jako after-patchy. Um, Není to tak, že bych si s někým roky dopisoval, abych ho dal dohromady, ale um, když přijde na workshop, tak se tam o něj snažím postarat. Snažím se, aby snažím se, aby to zjištění uh, nebylo něco, co ho vyděsí k smrti, ale aby, aby osobnostně zemřel s, s prospěchem. <laughs> Ještě, že máme kontext předešlého rozhovoru. <laughs> A uvidím vás ještě někdy na nějakém slam poetry klání. Ráda bych. Uh, slam poetry je teď spíš u ledu, teď jsem spíš v tom stand ale vyloučit to nemůžu. <laughs> <laughs> A píšete ještě básně? Jen tak prostě v rámci nějakého odpočinku? Uh, teď, teď mi, přiznám se, že třeba za poslední dva roky se, uh, se to asi nestalo, ale Fakt, že však to znáte, nevíte vůbec <coughs> dne ani hodiny. Takže vy se probudíte a nemáte plán? <laughs> Když se probudím, tak plán nemám, ale jakmile si zaběhám a zamedituju, tak si napíšu tu do list, aby se mi ten, ten úplně nerozpadnul. Moc mě mrzí, že jsme se nedostali k tématu meditace, která vlastně oh. je důležitá. Ano, ano a která může být, když člověk nechce použít tu zkratku přes ty halucinogeny, Jakým ale... nějakým způsobem, jak se do toho stavu dostat. Máme ještě minutu, je to tak? Máme ještě minutu. Tak to stihnu. Meditace není vůbec žádný vů, je to prostě sedněte si a buďte opravdu, opravdu zvědaví, co se objeví. A to je ono. A není, není to náročný, je to prostě, abyste viděli, že se ty věci objevují sami. A tohle dělejte, nevím, 10 minut denně a pak to budete schopni dělat i kdykoliv jindy, jako třeba teďka a vidím, že Charvá tady nic nedělá, ale čeká, co se objeví. Tak pustíme hudbu, ono se během ní něco objeví. Jiří Charvát, performer, stand-up, komika, textař, dneska host radiožurnálu. Děkuju za ten vhled a děkuju za upřímnost a ať se vám daří. Vám taky, děkuju moc, bylo to krásný. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.